podíl na dvou gólech, takže premiéra jako hrom, maximální spokojenost. Jo, jsem spokojený úplně na plné čáře. Byla tam nějaká nervozita, nebo jste si to hlavně užíval? Jo, teďka jsem delší dobu nehrál, takže jsem trochu nervózní byl z začátku, ale chytil jsem se dvěma balonama a už to bylo v pohodě. Karviničtí tu penaltu považovali za hodně přísnou, jak jsi to viděl vy, to strčení? No, tak mě přišla úplně jasná, jako já jsem se dostal před něj a on mi brnkl o nohu a takhle ze zadu to jako nemůže, to je jasná penalta. K té vlastně přihrávce na Lukáše Juliše, tam z toho viděl takhle přímo u branky, nebo to bylo trošku už i naslepo nastřelovaný? Ne, to jsem střílel, jednu chvíli jsem chtěl vystřelit, jednu chvíli teda pod sebe, dal jsem to tak mezi, tak naštěstí se tam dobře pohnul a dorazil to. Jste vlastně nastoupil na té vaší oblíbené pozici desítky, jaký jste měl úkoly po trenéra Látela? Co po vás vyžadoval? Trenér po mně vyloženě nechtěl nic, já měl jsem si to užít, hrát co umím a to jsem myslím splnil a jsem spokojený s tím. Ještě opět se zeptám, jestli ten váš ročník, kde Adam Karabec, Kuba Droz, Černák, Japonci, jestli se třeba tak nějak jste kontaktu, jestli to spolu sdílíte ty pocity, ty vaše začátky ligový a tak něco, kdybyste mohl trošku rozvést třeba, nebo jestli to je téma vůbec. Jo, určitě, pořád si píšem, přejem si hodně štěstí do těch zápasů, dneska jsem si psal s Kubou Drozdem právě před zápasem, který teďka nastoupil proti Liberci na 15 minut a předal mi hodně štěstí, takže jako takhle se podporujem a myslím, že je to pěkný, když tam naskakujeme navzájem takhle. Kuba mi před chvíli psal, že zhrál výborně, mám ti to věřit. Jo, děkuju moc, děkuju. Já se ještě zeptám na podporu z hlediště. Viděl jsem nějaký mávání tady kousíček pod náma, tak kdo tady všechno byl jako podpora? Jo, měl jsem tady celou rodinu, přijela i strejda, plno kamarádů. Na Instagramu mi psali, že přijdou, takže jsem byl rád, že dorazilo co nejvíc lidí. Co, jaký teď tvůj cíl do toho konce, ty zbývají dva zápasy, tak ještě bys z toho chtěl odehrát asi co nejvíc. Jo. Je taková vize, třeba nebavili jste se s trenérem? S trenérem jsme se nebavili a myslím si, že teďka vlastně už tam o nic skoro nejde, dostanu šanci, poperu se o to co nejvíc a snad nazbírám co nejvíc bodů a budu hrát, jak je možná nejlíp. A zeptám se, nějaký fotbalový vzor? Fotbalový vzor mám Franka Ribériho, teďka hraje za Florentinu, dneska, teda včera dával góla pěknýho, to jsem dával na Instagram a z toho sleduju nejvíc.